Pane Droláku, když tu otázku velmi zjednoduším, tak nakolik podle vás teď má být Evropská unie a Západ, řekněme, angažovaní právě v tom konfliktu nebo válce v Izraeli a v Gaze, a nakolik i v té humanitární krizi, která je zjevně na spadnutí, než kvůli zdali se už nekoná? Tak samozřejmě je otázka, do jaké míry Evropa má soudit, že každý konflikt na světě je něco, co má řešit. Já si myslím, že tenhle konflikt není úplně evropským konfliktem. Je to konflikt, který prostě vede Izrael s částí prostě obyvatelstva, které je pod jeho zodpovědností, protože pásmo Gazy je pod zodpovědností Izraele. A samozřejmě je sympatické a je dobré, když Evropa přispěje nějakou humanitární pomocí, ale Evropa, evropské státy nemají nějaké větší páky na Izrael ani na Palestince, aby byli schopni je přesvědčovat, že mají jednat nějak jinak. To znamená, na Izrael mají ty páky Spojené státy. To je země, která dokáže Izrael o něčem přesvědčit. A ani ty jejich možnosti nejsou neomezené. No a na tu druhou stranu těch Palestinců, tak jsou to státy, jako je třeba Katar, Saudská Arábie, Turecko. Takže tam tyto mocnosti mají možnost něco ovlivnit. Nikoli v evropské mocnosti, ty tak akorát můžou posílat tu humanitární pomoc. Irena Kalhousová z Herzlova centra izraelských studií tvrdí, že mimo jiné ty země, které jste vyjmenoval, a teď nemám na mysli Spojené státy, ale že jednoduše řečeno ty arabské země jsou právě ty, které by se měly pak ve větší míře podílet na obnově Gazy na místo Spojených států nebo Evropské unie. Tak co byste dodal? Tak je to podle mě poměrně logická úvaha, protože ten konflikt se odehrává v jejich regionu. Sami tou politikou k tomu konfliktu také někdy přispívají. Jsou to země, které jsou poměrně bohaté a očekával bych, že ta podpora půjde od nich. Na druhou stranu, druhá strana té mince spočívá v tom, že ztráty jako Katar otevřeně podporují Hamas a nemají problém podporovat někdy teroristické organizace. Takže ta evropská podpora z tohohle hlediska je aspoň cílená a snaží se skutečně zaměřovat na humanitární projekty a nikoliv na podporu terorismu. U Kataru už si tím jistě být nemůžeme. Vy jste zmínil ty Spojené státy. Já pochopitelně připomenu, že souběžně s tím konfliktem v Gaze pochopitelně dál běží také válka na Ukrajině. Jaká z těch dvou válek a konfliktů podle vás teď víc zaměstnává právě Washington a Spojené státy? No, já myslím, že to bude tak ve stejné míře. Je to prostě, Izrael je dlouhodobý spojenec Spojených států amerických. Američané se v tom konfliktu angažují obrovským způsobem, diplomaticky. Ministr zahraničí už se tam snad chystá po druhé. Prezident Biden tu věc řeší, takže krátkodobě z hlediska pozornosti, kterou věnují Američané izraelskému konfliktu, tak ta pozornost bude patrně i o něco vyšší než tomu ukrajinskému konfliktu, protože ten je dlouhodobější. Ten se prostě nějakou dobu ještě potáhne. Izraelský konflikt s Palestinci patrně nebude mít takový vleklý charakter, jako má ta válka ruská na Ukrajině. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský už vlastně záhy po tom útoku Hamásu 7. října, zdali se nemýlím, obvinil Rusko, že vlastně to souvisí s jeho aktivitami na Blízkém východě a že podporoval nějakým způsobem Hamás. Má podle vás Rusko takové zájmy v regionu? To je naprosto absurdní tvrzení. Já si nemyslím, že Hamas by byla nějaká loutka Ruska. Jakkoliv Rusko samozřejmě tím, že představitele Hamasu přijalo, tak tím dalo najevo na svůj vztah k tomu konfliktu. Rusko opouští svoji tradičně poměrně proizraelskou politiku, což je taky dáno postojem Izraele vůči konfliktu na Ukrajině. Ale myšlenka, že by Rusko nějakým způsobem podporovalo Hamas nebo ho ponoukalo k tomu konfliktu, je nesmyslná. Já se omlouvám, já jsem laik, ale dokážete vy tohle tvrzení nějakým způsobem podpořit, doložit? Měli by ho doložit ti, co tvrdí opak. Jo, to znamená, dokud nemám evidenci, která něco takového nasvědčuje, tak pro mě je to neprokázané a nesmyslné. To znamená, když někdo říká, že Rusko to podporuje, tak by měl tedy ukázat nějaké důkazy, žádné jsem neviděl. Pak jsou tady ale názory, které vlastně spekulují také o tom, že právě to dění v obou těch regionech je signálem toho, že se tady schyluje k něčemu, co se dá nazývat třetí světovou válkou. Ostatně zmiňoval to například bývalý americký ministr zahraničí Henry Kissinger. Tak co soudíte o tomto tvrzení? V případě eskalace může každý regionální konflikt přerůst v
konflikt velmocí, zejména když ty hlavní velmoci jsou každá na jiné straně konfliktu. Takže ano, může se to stát na Ukrajině, může se to stát i v případě Izraele. Tam jako je samozřejmě otázka zapojení Iránu, po případě i Turecka, ale spíše toho Iránu, ale zatím mám dojem, že v tom izraelském konfliktu ty velmoci postupují velmi zdrženlivě a konec konců ani v tom ukrajinském konfliktu žádná z nich nestojí o to, aby ta eskalace vedla k většímu velmocenskému střetu. Ano, nedá se to vyloučit, ale zatím tomu nic nenasvědčuje. Když to řeknu tak obyčejně, tak mimo jiné mediální zájem se v těch posledních týdnech přesunul právě spíše k Izraeli a Palestině. Nakolik tohle podle vás vyhovuje Rusku a Moskvě? Tak určitě Rusku ten konflikt nevadí. Rusku ten konflikt nevadí, protože odvrací mediální pozornost trochu od toho, co se děje na Ukrajině. A navíc se vlastně na úrovni OSN a mezinárodního společenství vytváří široká koalice, která je spíše protiizraelská, tudíž protiamerická. A jejíž je Rusko součástí. Takže z tohohle hlediska ten konflikt, ano, určitě Rusku nahrává v tom boji o světové veřejné mínění. To platí. Bezpečnostní analytik Martin Cvárovský napsal na svém účtu na Twitteru, že teď, když to parafrázuje zjednoduším, že kdyby Spojené státy jednaly mnohem rychleji a stály více za Ukrajinou, takže by v tuto chvíli nemuseli řešit několik válek na jednom místě, tak měli nebo mohli podle vás Spojené státy dělat víc v případě Ukrajiny? Já nevím, co si ten analytik představuje, že by Američané měli dělat víc. Já myslím, že ta americká podpora Ukrajiny je bezprecedentní. Nikdy nikoho tímhle způsobem nepodporovali. Takže mě tenhle výrok přijde zase podobně nesmyslný jako ten výrok pana Zelenského. Tak na to navazuje například komentář deníku Wall Street Journal, který upozorňuje na to, že Ukrajině už chybí zbraně, že se jim nedostává raket a další podpory právě ze strany Spojených států, ale ani Evropské unie. Tak co vy na to? Tak od začátku bylo jasné, že ta intenzita té podpory je neudržitelná, protože ty zbraně, to střelivo jednou dojde. A tady vlastně proti sobě stála výroba zbraní, střeliva z těch západních zbrojovek proti té ruské. A ten potenciál toho Ruska byl evidentně od začátku velmi silný. Někteří analytici se asi domnívali, že Rusko se po 3 měsících konfliktu zhroutí. Byl to nesmysl. Teďkon se střetávají s realitou, tak si vymýšlejí různé výmluvy. Máte pocit, že se některá z těch stran, a teď mluvím právě o válce na Ukrajině, vyčerpává? A mám na mysli pochopitelně Ukrajinu a Rusko. No tak to je jednoznačný. Ukrajina se vyčerpává. Ukrajina tuhle válku nemůže ustát, jenomže to víme od začátku toho konfliktu, navzdory tomu, co tady tvrdili ti propagandisté. V čem je teď síla Ruska? Myslím na tom bojišti. No, síla Ruska spočívá v tom, že má za sebou ten výrobní potenciál, že má mnohem víc obyvatelstva než Ukrajina a je schopno prostě poslat do pole mnohem víc vojáků. Je schopno poslat, mobilizovat střely, munici, zbraně způsobem, který Ukrajina nedokáže. Politolog Petr Drulák zůstává hostem pořadu K věci. Pane Druláku, já se s dovolením teď zastavím u jedné vaší osobní kauze, u vašeho angažmá. Vy jste zakládal a také dlouho vedl Ústav mezinárodních vztahů, který spadá pod ministerstvo zahraničí. Tuším, že v lednu letošního roku jste dostal výpověď a vyhrál jste soud, který řekl, že ta výpověď vlastně není platná kvůli úsporným opatřením, tak jak konstatoval tehdy tento ústav, a tu výpověď zrušil, když to velmi zkrátím. Cítíte tedy teď vítězství? Tak já jsem rád, že soud uznal, že ta reorganizace byla účelová. To rozhodnutí ještě nemá plnou právní moc, protože druhá strana se může odvolat. Tak uvidíme, jakým způsobem bude reagovat, ale samozřejmě jsem rád, že ten soud v první instanci nám dal za pravdu. A já to považuji za důležité nejenom z hlediska mé kauzy, ale i z hlediska řady jiných lidí, kteří se cítí zastrašováni svými zaměstnavateli. Pardon, vy jste ale tvrdil, jste byl vyhozen ze svých politických, z důvodu svých politických názorů. O tom se ten soud nezmiňuje, tak proto se ptám i na to zadosti učinění a to vítězství, nakolik je pro vás opravdu relevantní. No samozřejmě, že jsem byl vyhozen z těchto důvodů, protože Ústav mezinárodních vztahů se mě o několik měsíců předtím pokoušel zbavit jinou cestou. Poznali, že touhle cestou to není úplně právně schůdné, tak přistoupili k reorganizaci. Takže ta reorganizace
Ukazuje se, že na základě reorganizace samozřejmě můžete někoho propustit. To zákoník práce dovoluje. Ale ta reorganizace nemůže být účelová. Budete se chtít tady do ústavu vrátit? Komunikoval jste o tom s vedením ústavu? Já čekám, až mě Ústav mezinárodních vztahů bude v té věci kontaktovat. Zatím žádná jednání nebyla. Takže zatím nepřišla ani žádná reakce z ústavu? Žádná reakce. Když se ještě podíváme vlastně i na to zdůvodnění té druhé strany, tak ředitel ústavu Ondřej Dittrich v té výpovědi vlastně konstatuje, že šíříte konspirační narrativy, poslal vám několik vytýkacích dopisů. Mě tam napadá jedno zamyšlení vzhledem k tomu, že úřad spadá právě pod ministerstvo zahraničí. Zda i z vaší strany nepřišla nějaká reflexe toho, nakolik být loajální k té instituci? Já myslím, že jsem k té instituci už vždycky loajální. Vedl jsem jí, vím, co si analytik může dovolit říct a moje vystoupení veřejná se vždycky drží faktů. Označení za to, že používám konspirační narrativy, považuji za nehoráznost a samo o sobě by to bylo na nějaké soudní řízení, ale já nejsem zvyklý své oponenty žalovat, já se s nimi vyrovnávám v debatě, na to docela stačím. Na to jsem se chtěla ptát, zachystáte nějakou protiofenzivu, pokud se ten verdikt potvrdí? Pak bude ta soudní bitva pokračovat. Jo? Nebo když se verdikt potvrdí, přesně tak samozřejmě tak. Záleží, jak bude reagovat ústav jaká bude reakce ústavu mezinárodních vztahů. V této chvíli nic nepředjímám. A zpět tedy k té otázce za této atmosféry. Vrátil byste se do ústavu nebo ne? Já sám mluvám, možná jsem přeslechla tu jednoznačnou reakci. Ne, pro mě je podstatný, jako s čím přijde Ústav mezinárodních vztahů a nebudu předjímat svoji odpověď v téhle chvíli. Ještě když zmíním některé ty výroky, které přišly Ondřeji Dittrichovi sporné, tak jemu třeba vadil jeden tady z rozhovoru na CNN Prima News, kde vy jste konstatoval, že Západ se snaží ekonomickými sankcemi vyřešit vojenský konflikt, tak změnil byste něco na těch výrocích dnes s odstupem času? No já myslím, že ta platnost těch mých výroků se právě potvrdila, protože ukazuje, jakým způsobem prostě Západ tu válku na té Ukrajině vede a vidíme teď ty hrozivé důsledky, takže já si stojím za tím, co jsem řekl. Petr Drulák byl hostem pořadu K věci. Děkuju za to. Díky. A vám děkuju, že jste se dívali z pořadu K věci. Je to vše. Já se těším na viděnou na CNN Prima News.